Výrobce solárních zařízení Chaury Solar se stala první čínskou firmou, která přestala splácet své dluhopisy vydané v domácí měně. Jak je tato zpráva důležitá pro investory, si budu povídat s Mikulášem Splítkem z BrokerJetu. Ahoj. Ahoj. Dle našeho názoru se jedná o zásadní zprávu pro investory, kteří se dosud vlastně mohli spolehnout v případě problémů čínských firm se splácením dluhu na garance vlády, případně polostátních státních bank čínských. A to mělo za následek to, že i nepříliš zdravé podniky si mohly na trhu půjčovat za nízké úrokové sazby. A to by v tržním principu vedlo k tomu, že kapitál nebyl alokován úplně dobře a mohlo by to potenciálně způsobit krize. A teďko jde o to, jestli se jednalo jenom o jednorázový krok, anebo opravdu o posun politiky čínské vlády, která přestane garantovat úvěry čínských firem, dojde k vlně bankrotů a ta ekonomika se takzvaně pročistí. V dlouhodobém horizontu by to mohlo znamenat pozitivní krok pro čínskou ekonomiku, ale krátkodobě by to mohlo způsobit problémy čínským bankám, které mají velké úvěry a ty jejich úvěry poslední roky výrazně narostly. Jak na tuto situaci investičně reagovat? Investor zvažující nákup čínských podniků by si měl dát velký pozor na jejich finanční výkazy a v případě čínských bank bych doporučoval prodat stávající pozice a nenastupovat do nových, než bude jasno, zda se jedná opravdu o změnu politiky čínské vlády a čínských bank, anebo jenom o jednorázovou záležitost. Říká Mikuláš Splítek z BrokerJetu. Díky. Díky taky.